Hezký den, milí diváci. Vítejte u nejvýznamnějších konstelací na měsíc květen. Vítám Richarda Stříbrného. Ahoj, Ríšo. Ahoj, Alžběto, rád jsem přišel. No a my se zase rádi poslechneme, jak bude vypadat květen, jestli bude už o něco lepší než ještě měsíce před ním, duben, březen. Věřím tomu, pro planetu už ten duben byl takový měsíc pozitivní, kdy zafoukal nový svěží vítr Beranský a pak Bíči. No a teď musím říci, že ty Bíči síly, kdy bude postupovat ekliptikou, na počátku května Slunce, Merkur, Venuše, Uran v Bíku, na začátku bude i Luna, Pluton v Kozorohu, čili leckdo se může i na toho 1. máje zamilovat. A nemusí to být nějaká krátkodobá láska, ale nějaký dlouhodobý vztah, protože Luna je ve vážném znamení Kozoroha, propojená s těmi bíčími silami, či může vzniknout svazek z rozumu, nějaký důstojný. To je také možné, nebo lidi, kteří si na sebe zbyli, ale teď vážně. Ten 1. máj nemusí být úplně teplé počasí, protože Luna je v chladném Kozorohu v opozici na Marse, takže předpokládám, že počasí bude spíš trochu chladnější, ale ne nějaké divoké, konstelace mundání jsou docela příznivé. No a pro svět, když to teď můžu krokovat den po dni, co přichází, tak je tu zemská síla v té prvních dnech toho května bude hodně zemské energie, takže lidi budou zase rádi investovat do nějakých chatek, jezdit na chaty, hrabat se v zahradách, rekonstruovat, upravovat bydlení. Nakupovat. Ale vznikne také v těch prvních 3-4 dnech květnových velké napětí mezi principem vodnáře, kde je Luna, Jupiter, Saturn a principem Býka. Takže občas zase vznikne napětí, jsou zvýšené riziko těch demonstrací a mnohé prostě nespokojené proudy společnosti využijí toho svátku práce 1. května k tomu, aby projevili organizovaným způsobem svoji nespokojenost se situací ekonomickou, společenskou, takže to může být trochu náročnější ten začátek května. A také lze očekávat prasknutí nějakých bublin na akciových trzích nebo extrémní výkyvy kurzu kryptoměn. Do potíží se můžou dostat různé finanční společnosti, banky, jednotlivci, kteří přespříliš riskovali mazáci sklidí výdělky, a těm drobným investorům mohou zbýt oči pro pláč. To nevypadá ideálně, to napětí vodnář Bík. A pozor, v zdravotní sféře se mohou projevovat problémy otorinolaryngologické, to je napětí Bík, anebo mnozí lidé, kteří bujně s ochablými svaly někam vyběhnou, si můžou pochroumat koníky, holeně lítka, spadnou s křečema v lítkách. Jo, to je... Čili ty to se budou snažit... No, když to netrénovaní zbavit po měsících toho... lockdownu, teď najednou vyběhnou, tak si můžou pochroumat kotníky, holeně lítka, člověk chce to pevnou kotníkovou obuv, přátelé, v pohybu a ještě nějaký šál nebo nákrčník, že může ofouknout krčisko, nějaký vítr. Dobře, a jak to vypadá s virama, prosím tě? S virama, na měsíc květen, jestli budou... Na měsíc květen, podívejme se, co Neptun... Čili zdraví. Se zdravím. Myslím si, že po tom prvním fičáku, ty 3-4 dny května, nic moc, pak se situace z hlediska mundánních konstelací stabilizuje. Zhruba mezi 9. a 20. květnem tu převažují harmonické konstelace, za kterých by lidstvo mělo víc cestovat, uvolněně komunikovat. To vypadá příznivě. Merkur posel bohů se pohybuje znamením, kterému vládne v blížencích v harmonii se Saturnem. Takže Venuše bude také
v harmonii se Saturnem z blížencích, čili Merkur z Venuší v blížencích naznačuje zrychlení dopravy, urychlení výměny informací a toků zboží, pohyb, cestování, sport, to všechno by se mělo odblokovávat. Pozor však zase na nějaké párty, kde by se lidé mohli zvýšenou měrou nakazit, kdyby covid mohl chytit druhý dech, to je mezi 22. a 27. květnem, kdy ten Merkur z Venuší se ocitne v kvadrátu s Neptunem v rybách. A ba co více, dojde pro astronomy k zajímavému ději, pro nás astrology už ne tak veselému, a dojde k úplnému zatmění Luny, a to ve středu 26. května 2021 v 13 hodin, 13 minut, 42 sekundy letního času. Tehdy bude střed toho zatmění a dojde k němu za napěťových vazeb, čili blíženci v opozici na Lunu ve Střelci, do toho křížově Jupiter, Neptun, ryby. Takže podle mého odhadu to bude v následujících měsících, protože tohle zatmění ovlivňuje dění na celé planetě po tolik měsíců, kolik hodin je viditelné, čili 2-3 měsíce to ovlivní. A blíženci, to jsou respirační choroby, Střelec, kyčle, ryby, chodidla. Takže bohužel je tu Neptun pan virů v rybách na ty blíženecké síly, takže můžou přijít další mutace, jo, a další vlny covidové pandemie, ale podle mého soudu už zdaleka ne tak silné, tak zdrcující. Lidstvo už bude dost proočkované, ten prostor a promořené. Promořené, takže ten prostor nebude tak velký, ale bude tu zesilovat zase tlak mezi odpírači očkování a těch, kteří by jim to vnutili, a politici budou řešit, kde končí demokracie jednoho a kde začíná druhého. Zda covid pas ano nebo ne. Rozdělit občany na dvě kategorie, jedny očkované a druhé neočkované. Jo, a s covid pasem budeme moci chodit do kin, divadel, létat do městské dopravy a ti bez covid pasu budou občané druhé kategorie. Některé státy, které budou totalitnější, to prosadí snáze. U nás v Evropské unii to samozřejmě tak snadno neprojde. Proto ty tlaky budou silné a někteří, kteří mají totalitnější vůdce, jako je třeba z Maďarsko či Polsko, tak ti budou podle mého odhadu preferovat ty covid pasy a jiní demokratičtější, liberálnější se tomu budou bránit. Takže může být vražen následně klín do Evropské unie, do parlamentu a do soužití těch evropských států. Co dál? To bude testovací takový lakmusový papírek úrovně demokracie v těch jednotlivých státech, jednotlivých seskupeních států. Jak se k tomu postavit? No. To nemá žádné jednoduché řešení. No, upřímně řečeno, kdyby mi teď někdo dal mikrofon do ruky, rozhodni to, no, tak bych si nechal dlouhý čas na rozmyšlenou, protože to nemá žádné jednoduché řešení, ta situace. Takže tohle podle mě bude dost významné téma dalších měsíců, čili červen, červenec, srpen, cestování, letní, nějaké měsíce před námi, ti očkovaní budou řvát, chceme pas, jo, a ty přímořské státy, pusťte nám ty očkované domů, my jim to uznáme, zaveďte to, abychom mohli vydělávat. A ti liberálnější budou křičet, ne, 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 to je proti zásadám demokracie. Takže tohle nás, Alžběto, pravděpodobně čeká, tyhle disputace, a může se opravdu ustavit nějaké nové zákony, nové postoje, protože tomu lidstvo ještě nebylo vystaveno. Hmm. Samozřejmě v totalitních státech ti to rozřeší okamžitě, no, ale v demokracii to nejde snadno, hlavně ne rychle, něco nového prosadit. No a dlouhodobě to vidíš jak? Dlouhodobě, podle mého soudu, s tím covidem se naučíme žít jako s chřipkou, on ztratí
na té virulentnosti, nebude už tolik zabíjených, ale v každém případě si ti lidé musí uvědomit, že blíženci, to je komunikace, to jsou průdušky a plíce, proto hodně lidí se dusí a má problémy s dýcháním. A zdravý rozum selský ti řekne proč, protože je tu plno agresivity, stačí se podívat do virtuálního prostoru, jak lidi blíjí ty různé emoce ze všech stran na sebe a používají vulgární výrazy. No a to je živná půda pro toho prevíta covida, protože, jak to říkám svým klientům a studentům ve škole klasické astrologie, blíženci po nás chtějí, abychom byli dobrými komunikátory, abychom uměli důvodit bez nervozity a bez emocí. Ano, objektivně. Objektivně ano. Snažili se důvodit vlídně, přátelsky, vtipně, nebrali tak smrtelně vážně tuhle samsarickou planetu, nenechali se tím zatročovat. A hlavně, a to už, na to už 99% lidí zapomíná, že v diskuzi nakonec nezvítězí ten, který utlučuje toho druhého argumenty, ale ten, který pochopil, že se zmýlil, napraví se, poděkuje za to, že ho ten druhý poučil, změní názor a zlepší svůj život. To je pravý vítěz diskuzí. Ale kdo se dneska tím řídí? Ukaž mi někoho takového. Já takových lidí moc neznám. Proto ten covid má živnou půdu. Že lidi jsou naštvaní, vzteklí, nervózní. Jo. Proto to tak má takový impact na tyhle lidi. Chceš tím říct, že vlastně hlavní ložisko toho viru jsou plíce, průdušky. To znamená jakoby blíženci versus éra. Ryby. Protože ten klíčové napětí, to je i v tom novoročním horoskopu pod 20. březen 10.37, kdy pro nás astrologii přišel nový rok. A když jsme tu už to probírali, sestavili jsme ten novoroční horoskop, tak tam bylo taky napětí blíženci versus ryby. Čili to téma. Takže to vyvážit, to téma klíčové, a tím bychom tomu covidovi vyrazili zbraně z rukou, kdybychom zvládali blížence a ryby. A nebylo tam napětí mezi tou složkou rybí, která je solidární, ta by se rozkrájela, to jsou mnohé ty sestřičky, obětaví doktoři, kteří jdou na krev, aby pomohli těm trpícím lidem a nemají žádné soukromí, nic, jsou vyšťavení, až příliš obětaví a empatičtí, nebo jiní, kteří sedí a vidí to v televizi a propadají depresích, kolik lidí umírá. Jo. To je nezvládnuté znamení ryb, když je to extrémní. Když člověk je až naivní bulí, který by se rozdal ze všeho. Já většinou takovým lidem říkám, aby byli zdravě sobečtí, ne v tom smyslu hrabat pro sebe a nikomu nic nedat, ale vyváženě, nenechat se zotročovat, dát si prostor pro sebe, pro své blízké, nenechat se tím systémem a světem okolo zotročit. Být rybou solidární, ale ne naivním bulíkem. Umět ty neptunské síly zvládat, spíš meditovat, rozjímat a ne pak si ulevit popěním lihových nápojů či dávat si jointy nebo zobat nějaké prášky proti depresím. To je nezvládnutý Neptun. Zvládnutý je říci si, kurňa, ten Neptun ví, co dělá, proč to na nás poslal a zasloužíme si to. Dobře nám tak, ale my se napravíme, my se poučíme. A pak nebude žádný důvod, proč bychom tím měli do nekonečna procházet. Jo, čili to je ta obětavost, empatie a solidarita ryb a neměl by tam být chaos, zobání prášku, popíjení lihových nápojů v nadměrném množství. A žádná disciplína. Anarchie, protože Neptun by to všechno rozpustil a řekne, teď to je samsára, to nemá žádnou cenu, lehnu si někde pod strom, pod řípem a budu jako Ramana Maharishi pod Arunáčalou, nebudu nic dělat a budu jenom žít z prány a nebudu nic dělat. To není řešení problému zvaný člověk. No a potom ti blíženci opakují, chtějí, abychom uměli sdílet informace. A uvědom si... Objektivně, víš? Objektivně, ale ona objektivita v tomhle proměnlivém světě je extrémně těžká, ale klíčový je záměr a poctivost v tom. I když řeknu hloupost, ale řeknu ji poctivě,
přesvědčen o své pravdě, ale bez steku a bez nervozity, řeknu, věřím tomuhle odborníkovi, který řekl o covidu tohle, a jiný řekne, ne, já věřím jiné skupině odborníků, která říkala něco jiného. Tak když to řeknou bez emocí, tak potom řeknou, když jsou poctiví, nemám objektivně na to, abych posoudil, která z těch skupin má pravdu objektivní. Proto to nechávám v karanténě, ale já sám u sebe necítím vztek k tobě, bratře, sestro, které máš jiný názor a věříš jiné skupině. Jo. Když mě přesvědčíš o tom, že se mýlím, poděkuju ti, skloním před tebou hlavu a řeknu ti díky, že jsi mě poučila, sestro, bratře. Takhle by to teoreticky za to mělo být. A pak by ten covid neměl šanci. Ale určitě si zaregistrovala, co se děje prostě v tom virtuálním prostoru. Jak se ty pravdy míchají s polopravdama, jak různí lidé věří různým bludům. Ale já jim říkám, aby se nehádali. Ty skupiny, které mají, dejme tomu, ty neoficiální weby s neoficiálními názory a weby s oficiálními názory, tak když to vezmu, tady dejme tomu 100% pravda, jo, a z toho, dejme tomu, z toho oficiálních názorů je, dejme tomu, 60-70% pravdivých, 20% polopravdy, 10% výmysly farmaceutických firm, aby jim to šlo do krámu. A proti ním stojí další skupina, která má, dejme tomu, když napadá to evidentní lži a ty polopravdy, v tom má pravdu, ale ona vylije s vaničkou dítě a řekne, že těch zbylých 60%, co hlásá ten oficiální web, je také nepravdivých. Přesně. A ten normální člověk, když se na to dívá, tak neví už pak, čemu věřit. Je z toho naprosto zmatený. Jo, a výsledkem je, že ta jedna skupina křičí, to jsou ryzí podvodníci a přitom mají část pravdy, když ukazují, že i ten oficiální establishment si vymýšlí a modifikuje pravdy, aby na tom víc viděl, ale tihle vylívají s vaničkou dítě a ti také. Jo, a jdou si po krku, je tu nervozita, je tu vztek. A kdo z toho profituje? Pravým jménem covid. Protože blíženci jsou v tom negativním slova smyslu tady rozprostření. Je tu neskutečně expanzivní množství informací a pro normálního člověka už je zhola nemožné se v tom vyznat. To máš pravdu, to je velmi moudré. Vlastně svým způsobem ty dvě témata, oficiální média versus konspirační weby, a vlastně taky ten Neptun, ty ryby a blíženci, kdy se snaží o nějakou objektivitu a zase ten, ty ryby, které se snaží o skryté informace. A v podstatě vlastně, jak jsi říkal, že vylívají dítě i s vaničkou. Jo, vylívají všechno a ve skutečnosti pak není jeden, když ten útočí příliš agresivně na ty podzemní weby, no tak je stejný hlupák jako ti, kteří říkají, že všechno je špatné oficiálně. Mm-hmm. Není tomu tak, přátelé. Zachovejte si zdravý rozum, oddělejte zrno od plev a když nebudete schopni svým rozumem a vzděláním posoudit, která z těch skupin má pravdu, tak to šoupněte do karantény, jak to dělám já, a zpěte klidně. Mm-hmm. Smějte se, dívejte se z okna, vyjde sluníčko, rozkvetou nám tu stromy a květiny, jo, a máme tu bytosti, které máme rády. Nenechte se tím zatročit. Tou nenávistí a tím, že ty, každá z těch skupin je plná emocí, smutku, depresí, vlívá ty kýble emocí na tu a ta druhá naštvaně říká, ne, všechno to nebylo prozkoumáno, musíme to zkoumat, jo, ty léky, a mezi tím tisíce umírají, které by mohly zachránit ty neprozkoumané, oficiálně neuznané léky. Je to směšné. Já se na to dokážu povznést, protože zatím mě to samotného nedostává. To je to nejlepší řešení. No. Takže květen vidíš jako relativně stabilní to měsíc? Víš, jo, i co se týče počasí? S počasím samozřejmě blíženci jsou proměnliví, takže v tom květnu budou proměnlivé klima. Nějaký ten začátek května může být větrný a chladnější. Podle mého soudu ten střed pohodový, tam bude opravdu pravý máj, lásky, čas,
tak mezi 9. a 20. květnem, to určitě v té třetí dekádě května můžou přijít různé májové deštníky, vodní živel může pozlobit, vzdušný a vodní živel to může pozlobit. No. Mm-hmm. To určitě. No a podívejme se ještě závěrem na konstelace, které budou působit na Českou republiku, čili transitní vlivy, čili nic moc, nálada první 3-4 dny květnové v Česku optimismus panovat nemusí. Merkur transitující je kvadrát Saturn republiky, Slunce opozice Merkuru, Venuše kvadrát Uran, nic moc, různé ataky a komplikace. Také 5., 6., či prvních 6 dní května v České republice nic moc, pak se ale situace vystříbří mezi 6. a 12. květnem, pohodovější časy, pozor na výpadky rozvodných a počítačových sítí, 13. a 14. května Slunce kvadrát Uran republiky, 16. až 18. května možnost oslabení zdraví či úmrtí nějakých významných osobností či nějaké zneklidnění české veřejnosti násilnými trestnými činy. Pak se situace zase vystříbří a mezi 19. a 25. květnem relativně stabilita. Ale co jsem ještě zapomněl říci v tom dubnu a květnu, teď v květnu, je, že ty pomalé vlivy, jak jsou napětí směřující hlavně vůči Merkurovi republiky, tak očekávám v dubnu a květnu obměnu vlády. Jo, a to možná dost výraznou. Koalice může dostávat rány, a nebo budou obměněni mnozí ministři. To je můj odhad situace. Obměna naší vlády je pravděpodobná z astrologického hlediska. Já a tím nemyslím, že by... nebo horšímu? K lepšímu, horšímu. Bůh suď, dostanou noví jedinci šanci se předvést nebo historicky znemožnit. Jo, na horkém křesle pro ministerstvu zdravotnictví a podobně. Mm. Jo, čili pravděpodobně bude tu velký tlak na vládu a pravděpodobná obměna je opravdu vysoká pravděpodobnost obměny mnohých ministrů v tom dubnu, květnu, protože ty konstelace jsou náročnější. Ale tím nechci říct, že by to mělo být zásadně k lepšímu, že by ta vláda měla padnout. Ne, říkám spíš obměna. To je můj odhad. Ale samozřejmě je to subjektivní. Těch faktorů je obrovské množství. Já sám samojediný, nejsem dokonalý mudrc. Každopádně ti moc děkujeme za tvé velmi moudré názory. Tak a díky. Inspirující názory. Berte to, přátelé, že vás nechci podráždit těmi názory, ale inspirovat. Tak to je, mám dobrou vůli. A samozřejmě ti děkujeme za výklad. Tak díky za pozvání. Příště mrkneme už na veselější měsíce. Červen, červenec, kdy už snad budeme moci více cestovat. Tak se těšíme. Tak díky, nashledanou. Ahoj. Ahoj.